Zoofile. Musíte to na mě svítit, já nechci světlo. Máš mi za vlas. To bude takhle slopan. Já chci pásek. Jo, to se ještě skinu namontovat. Já chci maminku. No, namontuju moment. Ale to je milej. Počkej. Jako by dělají vlas. Ty to netečeš. To neseče. Udělej mu takovýho toho velkého, co měl Johnny. Já nechci velkýho. Ne. Au! Au! To bude ústa. To každej velkýho. Zrovna dneska mi došel gel, jo. Tak to musíš koupit. Na budu muset, od L'Orealu. Ale to je luxus. Nebudu vypadat jako maškara. Jo, budeš. Kláro. Ne, Jirko, ale nechám si to fakt tak Jo, nechni nechám to. to, nechám si to. Ale jestli se to nebude líbit. No tak Tak jak nechni to, to. Kláro. A ten pásek. Jo. Tak On mě to to přinesi můj bílej pásek. Jo, prosím, že já potřebuji dojít. Ne, ty tam nechoď. Ale já potřebuji bílej pásek do kalhot, chápeš to? Že tak to má ty vlasy. Dojdi mi proto a nemel. Kláro, podívej se, co tady má jako. Jsou vlasy. Teda, To je hezký. Hej ty jo, ty vypadáš. Tady to mi někdo zrcátko nebude. Nemám. Au. ale já bych potřebuji dělat tady kousek, aby to... Jo, ale no, ty on ne. Hej Jirko, se na sebe podívej. Já to nevidím. Vypadá jak se ze smívání. Edward. Ten ho dělali jinak. A za mě to hezčí. A ty tam jel? A dělej maky. Zvolením, jo? Maky. Tady Jo, to tady můj ze tříně, já chci. Zasni to, kurva. Au. Čo, ještě to je soukromý kadeřnictví tohle, takže. No, To bude hezký, ale. No, to se to Že mi neuděláte pankáče. Jo. To udělám. Já si udělám i na svých vlasech, jo, takže budu špojit. No. Že a já? Ale že mu to sluší.